Čau všichni, zdraví tě Honza Bašný, právě se nacházím na Bali a přistálo mi na mailu 10 otázek ohledně našeho tripu s Tomášem Vintrem loňský léto do Dubrovníku. Byla tam celá parta, byla mega sranda a Tomáš mi poslal 10 otázek, takže jdeme na to. Já jsem si to nějak extra nepřipravoval, protože přece jenom mělo by to být trošku autentický, tak jdeme na to. Otázka číslo 1. S kým jste byli v Dubrovníku? Tak samozřejmě, jak už jsem to jmenoval, byl jsem tam s mým kámošem, cestovatelem Tomášem Vintrem, samozřejmě i skejťákem. Sandra Gabriel, Chris Chen, který je youtuber, který má zásah přes milion subscribers, a do toho tam byla celá jeho crew, skejťáci a kameramani, takže velká parta. Kolik hodin si v Dubrovníku strávil a jak si na to přišel tam vyrazit? Takže to bylo mega spontánní, protože jsme měli náš největší závod Grand Prix Beroun, který s Tomášem organizujeme, a asi dva dny potom se kluci rozhodli, že pojedou do Dubrovníku. Já jsem byl totálně vyřízený a říkám, OK, je dobrá šance si z toho aspoň trošku odpočinout, ale byl jsem tam dohromady asi 30 hodin a musel jsem se rychle vracet, protože jsem pak vyrážel do Itálie na další trip. Takže to byl takový spontánní trip, ale ty jsou samozřejmě nejlepší, takže tak. Otázka číslo 3. Nejlepší moment, který tě bez přemýšlení napadne. Nejlepší moment tý tour, jo. Já si myslím, že to bylo asi to, že jsme se bloudili jsme centrem, vůbec jsme nevěděli, co dělat. A koukali jsme celý den na takový ostrov, který byl asi tak, já nevím, 10 kilometrů od Dubrovníku. A furt jsme se ptali, co to je, co tam asi může být. Nakonec jsme se ho vygooglovali, skočili jsme na první loď a ten ostrov byl plný zvířat. Byla tam jeskyně na potápění a byly tam pštrosy, který jsme tam honili. Takže to byla docela slušná prdel. A rovnou skočíme na otázku číslo 4. Kolik stojí v Chorvatsku pivo? Tak vzhledem k tomu, že v Chorvatsku se platí zvířatama, tak to pivo stojí hodně zvířat. Nevím teďka, kolik je kuna, jedna kuna, každopádně pár kun to je a hodně kun jsme utratili za ty piva, takže tak, museli jsme si odpočinout prostě, no, co jako. Popiš ve třech samostatných slovech Zendra. Takže Zendr je náš kámoš z Ameriky, s kterým se známe už mega dlouho, je to blázen, šílenec a člověk pro největší srandu, takže srandista, šílenec, blázen. Víš, jaký seriál se v Dubrovníku natáčel? Tak to je samozřejmě jasný, jeli jsme tam kvůli seriálu Game of Thrones, který já jsem neviděl popravdě ani jeden díl a jsem za to asi rád, protože prej je to největší droga a člověk se na tom stane závislý. Takže až se někdy budu hodně nudit, tak na to třeba přijdu. Takže tak, jdeme na sedmičku. Kde tě lidi můžou sledovat? Samozřejmě na mém YouTubeovém kanále Honza Bašný a nebo na Instagramu nebo Facebooku zavináč Honza Bašný a tam vás to všechno odkáže a najde, takže tam mě samozřejmě sledujte. Jdeme na osmičku. Byli jste s Chrisem Chenem, jaký je jako člověk? Takže vzhledem tomu, že Chrise jsem znal do té doby jenom z YouTube a z povídání od svých kámošů, ale vzhledem k tomu, že působí jako mega sympaťák, tak se mi to potvrdilo, je to mega fela, když to řeknu takhle. Když jsem se ho zeptal na Berouně, kde jsme se poprvé seznámili, jestli bych mohl s nima, tak absolutně s kým neměl problém, zaplatil za nás ubytko, vzal nás jako svojí crew, takže velká paráda, super člověk. Co ty tvoje dva útoky na auta před odjezdem na letiště? Bylo to úmyslný a plánovaný, ničíš auta takhle všude? Tak kamaráde, tohle to určitě plánovaný nebylo, bylo to plánovaný tak, že těsně před odletem jsem si chtěl vyfotit fotku z downhillu, protože jsme měli od baráku krásný downhill až do centra. No a samozřejmě tam byl trošku drsnější povrch, já jsem si dělal power slidy a podlítlo mě to a ten skate začal ujíždět takhle dolů z kopce a absolutně neměl jsem šanci ho dohnat a narvalo to až do lokálního auta a tímto bych se chtěl omluvit někomu, jestli mu to poškodilo auto, ale ne, my jsme ho s Tomášem kontrolovali, odrazilo se to od gumy a naopak mě to odštíplo brutálně skate, takže jediný, kdo jsem přišel k újmě, jsem já, takže tak. Jel by si do Dubrovníku na dovolenou? Popravdě je to město, kde stačí být asi tak dva dny a všechno si tam projdete. Pokud jste velcí fandové Game of Thrones, tak samozřejmě doporučuju, ale já bych to bral asi tak, jak kdybych jel někde prostě Tour de Croatia obytňákem nebo autem nebo tak, tak bych se tam stavil na dva dny, ale víc asi ne. Ale jako na, město je to nádherný, akorát je to už trošku zrasený tím turistickým ruchem, takže je to všechno cenově napálený a tak, ale je to prostě tak. Takže tak, díky moc za 10 otázek a vidíme se někdy u dalšího videa, zatím čau a já si jdu užívat Bali. A sorry za ten zvuk, protože jsem zaparkoval tady uprostřed Rice Fields a kolem mě lítají lokálové na motorkách. Čau, mějte se nejlíp.